Jirko, pojď se, z té strany, tamhle vedle pana učitele se stoupni. Třeba nemávat. Hele, vidíš tam. Vidíš? Kdyby se teď vykoupala, tak to smaží. To je jedno. To je to zvají vodou, že? Hele. Ahoj. Přesně jak jsem to viděla. A ty krásno, to je iPhone. To je master. A je to vešší dokument. Jo, to ne, to nejenom jednu, ne, to byla jedna přešlená. To se těšilo, co se na něm vražil.